Zdravím, paní velrybo, co se děje? Abych byla upřímná, mám celkem depresi. To je mi líto. A zkoušela jste plavat třeba? Jo, zkoušela jsem plavat. A zkoušela jste jíst nějaký plankton? Jo, zkoušela jsem jíst plankton. No, to je asi tak všechno, co může velryba dělat, že? Jo, a nic z toho nepomohlo, pořád mám depresi. A víš co ještě? Co? Tohle je přepadení, dej mi všechny své prachy. Pani, to je ale zvrat. Řekla jsem všechny prachy a hned. A netuším, co se tu děje. Nemám depresi, to bylo na oko. Hej, ani nevím, jestli můžou mít velryby depresi. Dobrá, nechci žádné problémy. Máš teda pravdu, že nechceš problémy. Já jsem velryba, víš, jak jsou velryby velký? Lidi velryby považují jako synonymum ke slovu obrovský. Tak jsou velký. Dobře, ale musím ti něco říct. Jsem byl na přestrojení a tohle je zátah. A sakra, to je váj. Takže, jak to s tebou půjde? Po dobrým nebo po zlým? Nemůžu jít do vězení, víš, co dělají velrybám ve vězení? Nic, protože jsou velký, ale stejně je to nepříjemný. No, možná to půjde udělat nějak mimo zátah třeba. To bych ocenila, mám lístky na zítřejšího Fantoma opery. Takže co kdybys mi dala všechny prachy, co si ukradla? A budeme předstírat, že se to nikdy nestalo. To zní rozumět, teda až na to, že nejsem zloděj, jsem policista z vnitřních záležitostí, co vyšetřuje policejní korupci. No, tak to já mám překvápko pro tebe. Nejsem Polda, dělám u frťáku u McDonalda. Upřímně moc nechápu, co to pro nás znamená.